Takže ahojte Ahoj. lidi, zdravíme na Facebooku. Takže máme tady první skladbu z Five Band až Gypsy SO. Je to taková hitovka, určitě se vám bude líbit. Bude to i s videoklipem, doufáme, že nám to teda vyjde. A pustím vám tady malou upoutávku už dneska. Máte to tady lidi. A hlavně nám dejte lajky! Liker. Budeme na tom pracovat, ještě pořádně. Je to jenom pro vás. A jedem! Hey!